Je neuvěřitelné, jaké podpoře se mě dostalo u minulého názorového videa. Děkuji strašně kanálu Tartarus Cast a Top věci do 2 minut a jejich fanouškům za takovouto podporu, kterou si ani upřímně nezasloužím. Opravdu nemám slov a mockrát vám všem děkuju. Poslední roky ve videoherním odvětví přinesly staronové téma politické korektnosti. Dnes se na to společně podíváme a upozorňuji předem, že se jedná o můj názor, takže pokud máte odlišný názor, můžete ho v klidu vyjádřit v komentářové sekci. Multikulty, rasismus, feminismus, genderová studia a homofobie. Málokdo by řekl, že se tato slova budou spojovat s videoherním žánrem. Anthony Brown definuje politickou korektnost jako ideologii, která klasifikuje určité skupiny lidí jako oběti, jež potřebují ochranu před kritikou a jejíž příznivci věří, že jiný přístup nelze tolerovat. Tohle vám řekne asi dost, ačkoliv možná začnu neopatrně, zaobral bych se předem na příklad a ten nejstupidnější. A to u historických soch v Assassin's Creed Origin. U nich se udála ta nejhloupější cenzura, zakryly u soch ženské ňadra a mužské pohlavní orgány. To zvláštní je to, že před 10 minutami jste ve hře zabili několik lidí, ale morálně je špatně vidět odhalenou ženu či muže, což je upřímně dost hloupé a většina lidí by ani nemusela chápat, proč tomu tak je. Koho tohle vlastně vůbec chrání? Před kým chrání tohle cenzurou? Jaký typ lidí to chrání? Děti, které si díky telefonu můžou najít na internetu rychle erotické stránky a vidět víc jak nahou ženu? A to ani není skutečná žena, když je to kurva socha. Půjdeme jednou do muzea a Davidovi od Michelangela uřízneme penis, protože je tak pohoršující vidět jeho penis? To je vlastně to nejhorší. Tohle není jen o hrách, ale i o dalších odvětví a hlavně se jedná o velký útok na humor, kdy jen obyčejný vtip začínající v letadle sedí černoch Aziat bude prakticky neskutečně urážlivý a nepřijatelný. Pak tu máme cenzuru hákových křížů ve hrách. Zatímco nové díly Wolfensteina se nebojí dát hákač s orlicí i naprknout od hajzlu, Battlefield a Call of Duty mají strašný problém je do hry dát, aby nikdo nebyl dotknutý z historie. Taky se jedná o to, že multiplayer těchto her je celosvětově hraný a některé země zakazují vyzobrazení svastik, což je opravdu humorné, když si vezmeme historii hákového kříže. Například Německo. To dokáže vycenzurovat i Wolfenstein The New Colossus a to je fiktivní konflikt, sarkasticky opírající se o skutečnost. A je to Německo. No, kdo je vlastně překvapený vůbec? Ale koho tohle vlastně můžeme obvinit? Problém je, že větší média nemůžou poukázat na politickou korektnost, protože ji musí sami dodržovat. Jako tomu bylo ve firmě Google, kde vyhodili zaměstnance, co napsal kritiku, že ženy k oboru IT nemají tak velký předpoklad. A oni ho za to jen tak vyhodili. A není to ani jediný příklad, už několik vyhozených zaměstnanců tohoto monopolu řeklo, že Google je dost doleva. Což teď jde na YouTube poznat nejlépe. Každý, kdo dělá tvorbu, je ohrožen a lidi se přibližují k family friendly formátu, což zabíjí potenciál jednotlivých tvůrců. Ať si má nový Battlefield 5 klidně všechny rasy světa ve hře. Ale proč to musí spát tak očividně do očí všem, co hru hrají? Omlouvám se všem, ale ta kampaň Nordlys je opravdu pořádná blbost. Nikdy jsem politickou korektnost ve hrách neřešil, ale proč musí být tak očividná? Nejhorší je to, že ty lidé, kteří si na tohle stěžují, ani hry nehrají. To je absolutně to nejhorší. Nejlepší případ je česká hra Chuchel, nebo spíš ten nejsmutnější případ. Chuchel je česká point and click videohra. Hrajete za černou kouli, jejíž úkolem je sníst střešeň. Několik Twitter uživatelů nazvalo Chuchla rasistickou záležitostí, protože je černý. Autoři udělali to nejhorší a vzdali se a Chuchla udělali oranžového. Taky za to dostali patřičnou vlnu kritiky. Teď mi jenom odpovězte na otázku. Kdo je tady teď rasista? Nejspíš asi ten, kdo vidí v černé kouli fiktivní postavy člověka s černou pletí. Nejhorší je, že se jedná o ustupování ohromně malé části populace, nebo jen řvoucím lidem na internetu, kteří ve všem vidí rasismus. Proč ale vyvářit svou korektnost do her, když je takhle odsuzována? Velké části kvůli recenzím od velkých herních webů. Budete se divit, Polygon, Kotaku a další mají dopad na prodej her. A je to opravdu znát. V zahraničí opravdu existují takhle silné herní weby, které ovlivňují prodejnost her. Lidi, co píšou recenze, mají často svoje přesvědčení a tam už vzniká ten hrozný problém. A pokud tedy nezdílíte jejich přesvědčení, jste zkrátka potopen. Pokud máte možnost si vyrobit vlastní charakter, nedá se s tím úplně tak zžít jako předem definovaným charakterem, jako je právě například u Assassin's Creed Odyssey, kde jste mohli vybrat dvě pohlaví. V
tom by ale nebyl úplně problém, ale musíte hold uznat, že protože ta hra prostě neví, jaký charakter si zvolíte, nemůže hrát 100% na tu vlnu. Kdybychom si to tak vzali, tak nejlepší příklad jsou MMORPG hry. Tam váš charakter většinou nic moc neznamená a nemá nějaké prohloubení, neexistuje cítění s tou postavou, pokud teda nehrajete roleplay. Na závěr, politická korektnost a cenzura tu byla vždy, jen si ji v dnešní době nikdo nestaží maskovat a nebo o ní lhát. Bude pro mě velice zajímavé sledovat herní odvětví, když ho napadá politická korektnost. Problém je, že se to týká úplně všech a problém je asi ten, že se nedá z toho někdo úplně vinit. Protože neexistuje někoho, koho byste mohli říct, ty můžeš za politickou korektnost. Můžou za to vývojáři, kteří zkrátka řeknou těm pár ubrečencům, protože jste tak brečeli, my to upravíme. Pak samozřejmě je tu politika různých států, která pochopitelně do toho taky zasahuje. Nejlepším příkladem je Německo, úplně nejlepší příklad Wolfenstein, The New Colossus, ta vycenzurovaná scéna s Hitlerem, myslím, že jste každý viděli. Problém je, že se ustupuje, jak už jsem jednou řekl, opravdu malé části populace a většina na to pak trpí. Ono vlastně nejde o nic moc velkého ve videoherním žánru, protože gameplay je stejně špatný, buďme si upřímní, Battlefield 5 by byl stejný odpad i bez politické korektnosti. Tohle je ode mě úplně všechno, tohle byl můj názor na politickou korektnost, ačkoliv bych mohl ty věci víc prohloubit, já myslím, že tady ten základ stačí, abyste se do tohohle téma dostali. Je to velký problém. Horší problém je ten, že se neví, jak by se proti tomuhle mohlo bojovat. Co se týče videoher, nekupujte hry, které podporují politickou korektnost. To bude asi nejlepší. Chtěl bych vás taky moc poprosit, jestli byste nemohli dát follow na Instagramový účet NerdAdam, který je v popisu videa. Taky mám samozřejmě Patreon, ale protože jsem malej kanál, zatím všechno jde v pořádku, jen říkám, že Patreon mám v popisu. U dalšího dílu na viděnou. Aby ti neuniklo ani jediné video, klikni na tlačítko odebírat a na zvoneček. Pokud máš nápad, jak video vylepšit, napiš ho do komentáře pod toto video.